Já jsem Matrix tu z prvého videa, sorry, trošku to laglo, a jsem tu z Diamond Defender. Doufám, jo, ještě začnu. To bylo nějaký lásky. Tak, rychle, první. Musím tady komentovat, takže je to z prvého videa. V této hře jde o to, že vlastně se vám to spálují mobové a vy musíte jakoby creepery treba na pavúkoch aj myslím a prostě keď ten creeper vybuchne, tak se vám zničia diamanty a hrajem to prvýkrát, takže nijak extrémně to nevím. Proč to nečíš? Zajdu. To je. Už mám zádu. Aha, to jsou nevítané creepery. To jsem absolutně nevěděl. A ty blazersky trochu. Rychlo, já dávám. Tyto jsou nejhorší. Ne. Letáčky. Nevadí, doufám, že nám něco ostane. Ne. Sorry, že to trolím, ale absolutně to nevím. Chcem se tomu učit troška. Odkud. Henty jdem ještě podhazovat. Taky kreč. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, asi 13. Rychlo jdi preč, aj ty. Hej, prvý pád. Takže mi to dalo -5 dia. No, aha. Ono to už je spálené. Aha, to je nějaký drama. Sorry, že já nevím absolutně, co to je, lebo já to hraju samozřejmě prvýkrát. Potom načnu. Rychlo nebudem nic zkoušet a budem všechno testovat. Ne. Já co jsem chtěl zabыл. Někdo mi píše, prosím vás, napište mi, jak si dám nerušit. Zapomněl jsem si dát nerušit na startě. Diamantů už nemáme moc. Ale pohněte, jděte dole všetci. Jo, trošku se to musím naučit. A budu jakéby minihry z Game Teamu a tak. IP máte v popisku videa. Tak.
Doufám, že se to doktory už naučil. Ale to je dobré, že iba sám jsem namotil. A to mám úplně těžké, hard prostě. Jo, mám nějaký lepší. Do položka, jo, ne, preč. Hej, kámoši. Jdi preč. Všetci. Oh. Shit. Nevím, jak to bude ten Skype chtěl hrát. Preč. Alolo. A budu určitě aj díle z PvPčka, to mi docela jde. Myslím si aspoň. Lebo mně nejde nic. No a první video kvalitu nevím jaká, ale neměla by být, já už jsem natáčel s kamošem, ale určitě video je moc dlouhé. Tam by, no prostě jsem to dal na YouTube, čekal jsem 6 hodin a potom se mi ukázalo, video je moc dlouhé, takže a ty End Creepery jsou nejhorší. Já budem tu. Sorry za to. Ne. To jsou ty silní. Opačně hlavy. Oni jsou z toho speedy. Rychlý. Rychlo preč, všetci. Ne! Ty kokso, jak to trolím. Sice je to na prvýkrát, no ale trolím to hodně, myslím aspoň. Ale like by se vyšel. No ja. Toto je iba také fán. Taky tento creeper je pěkný teda. Preč. Jděte preč. Já vás to nechci. 140 dia pěkně. Jasně. To už mám prohráté. Ale je to, musíte znát, že na začátek, no, nevím, ale docela mi to myslím, že jde. Já nevím, to musíte mi posudit, já jsem to nikdy nehrál. To musíte. No, a budu takéto kola z miniher, videa z miniher, z nějakých serverů, IPčku dám samozřejmě z každého serveru, co budem natáčet do popisku a těchto 2 creeperů na sebe neznáším. Tak já můžem v pohodě tu odpalovat si. Aha, oni jsou pri mě. Ne. Hej, sorry fakt za ty lagy, co byly. Juhu! Co to máme rád?
ten blazer. Sorry. Doufám, že tam bude aspoň nějaký live, keďže jsem teprve začal. No, málo mám dia. Zachránilo dia málo. Málo. Tak 100. Presne 130. Dáme ještě jedno kolo. No, kolo hru jednu, nevím, jak to mám povídat. Jednu hru či kolo, nevím. No tak dáme si ještě jednu. Alebo ideme na něco jiné. Tak dáme. Ne, tak to není, a nevím, jak to je. Keďže je to loba, keďže je to Diamond Defender. Na spawně mám vždycky lagy to mě, ale už by to mělo jít. 10 FPS, 8, ale teď se mi tam i dáme si jednu Sky. Aha, tak to není. Lobby, já jsem slepý normálně. Jedno FPS, to nám naskočte, jo, už to je lepší. Takže Skywars, tady. A jdeme. Za koho půjdeme? Za nikoho? Za nikoho normálně. Třikrát jsem byl za rytíra, no. Alebo jsem měl Alolo Brně, no. Ale co to za tu melu? Já už jsem domletý celý. Jako Alolo Diamond Brnění. Nevím, asi Alolo, nevím. No prostě jsem měl všetko Diamond Brnění. Jakoby na sobě, jsem si koupil tenký triký, prostě, aby se to lepší chápali. Lebo já nikdy nic nepovím dobré. Like, mám najlepší. Takže ke komu půjdeme? On má dání. Já si ho pěkně obejdu. Já ho dám. Toho musím dát. Ne. Já jsem to dofilil. Jak jsem to... Opravdu jsem to chcel urobit jinak, ale trošku. Vždycky failím, keď natáčam. Lebo musím aj komentovať, aj hrať.
No, takže jsme na té jisté mapě. Luk máme, šípy máme. A nejvíc na této mapě se mi líbí, že jsou tu tři truhle máte to. Dáme trošku češtinu. Co říkat nebudeme vědět, co hráme. Tak jo. Budeme se snažit po česky. No nevím, to už se portnu, ale perel nemáme moc. Takže jediné, ale měla bych se mít asi do středu. A nevíte, je více. Ona si do té lávy se porte. Dám ho? Co si myslíte? Dám ho? No já to zkusím. Už zabil mě, a ne. Já to úplně failing, dáme ještě jedno kolo. A ještě bych vyjadřil, neznášám taky, co prostě. Dejte mi like, odběr a koment. Hlavně na dislike, ten mi nemůžete dát. A také debili mě, je to jedno. Dajte mi podle toho, jak se vám to líbí. Čím více lajků, tím více budem vědět, že to mám natáčet. Ještě jsem se vyjadřil ke konci, že když budeme mít lajky, tak to budeme natáčet a znamená, že se vám to líbí, ale když mi nebudete dávat lajky, tak já to tak chápu, že se vám to nelíbí a že nemám natáčet z tého videa. Ale doufám, že se vám ty minihry budou líbit. To doufám a když se vám budou líbit ty minihry, tak samozřejmě i odběr. No jestli chcete, hlavně lajky, aby jsem věděl, že se vám to líbí. Líbí. Sorry, že nevím dobře po česky, ale snažím se. No. Co? Nevadí, já bych jsem to ukončil, sorry, že jsem chvíli nemluvil, fakt sorry a toto by bylo pro toto video všechno, like, koment, odběr, je mi to jedno aj dislike, keď mám natáčet live. Můžete dát dislike klidně, ale čím více lajků, tím budem natáčet. Nebojte, nepokazí vám to kvůli někdo, kvůli jednému lajku, že už nebudu tady z miniher videa. Budu kvůli jednému dislajku, ale doufám, že tam budou lajky, odběre a samozřejmě i koment nějaký. Jestli mám hlavně natáčet minihry.
a další hry. Dobre, to bylo všetko teda, co jsem vás chcel řeknu, říct si k tomuto videu, no aj hrát, to bylo všechno a já tam, sorry, nevšímajte si,